Jak můžete jinak říct, to není důležité? Anglicky můžete říct, it doesn't matter, I don't care, I don't give a damn, I don't give a crap, or I don't give a shit. A co česky? Česky říkáme, je mi to jedno, nebo to je jedno. Je mi to fuk, to je fuk. Je mi to ukradený, nebo to je mi ukradený. To je lhostejný, a nebo i je mi to putna. A jak to říkáte vy?